part 3. A na cení na bubátu. Ano. Mě strašně moc roztomilý, prostě tady... A co ten? No, tady vlastně, já jsem to nedopověděla. To nevypadá tak směšně jak v reálu, No, ale prostě, takže já jsem viděla na internetu, že prostě mají nějaké ty čipy to, a v těch očích mají nějaké ty kamery. A tady tohohle jediné jsem se ho nebála, takže prostě musí jít, že se mi nelíbí. Souhlasím. Stůj. Tak. Tady u tohohle, tak ty jsou asi nějaké 3. A poslední 3 místa potom, no. Takže ne 4 tam budou. No 4, no. Jo. Takže... Jo, doufám, že tam nebudu já. Takže nenadchnul ani nesklamal. Tady ten červený. Ale fakt jak cute, jo. Milovala jsem ho jako teďkom, ale prostě bohužel. Jo a tady tenhle si tady vzadu udělal operaci, bo jsem roztrhnu. Takže nenadchnul ani nesklamal, tak to je... Já bych dala strašně. Já nevím jakého, jo? Já vím 3, které bych chtěla dát to, ale nevím jak prostě která. Já vím, že jednoho, 2, no všechny vím, které dám, takže vlastně nemusím ani přemýšlet. Takže nenadchnu a ani ne, prostě já nevím. Já bych ho dala, že se mi tady líbí, ale tam jsou jenom 3 místa, já nevím, proč tam dala jenom 3 jaj. Já tam dám prostě, já tam dám, no jo. Takže tady tohle, tak tady prostě nenadchnul a ani nesklamal, ale líbí se mi. Prostě chudák sám tam je. Nenadchnul ani nenačal. Právě to tam ti dělá. Takže tady k tohohle dáme semka. Ja. Ještě jeden by se tam měl líst. Ne. Takže ani jednu medaili nezískává tenhle ten. Co? On je nechci. Bronzovou medaili dostává tenhle ten. Tenhle bude první. Ale tenhle fuj. Takže papa.